come tu uccidi davvero? Vlastně chceme mít většinou nějaký nějaký jakoby counterpart u každé frakce, takže právě k tomuhle útlu bude ta česká pravovka. Čím teda bojujeme a ještě pořádně nám nefunguje, tak je... Physics. Máme zatím pod původní arma fyziku, ale zatím se to si nějak dá zvládnout. Ještě se na prázdnou. Mám prázdnou. Ale stříl, nech ty vojáky. Tak vadí, já smažu, no, nemusíš střílet. Zase po tebe potom budou střílet. To je taky nový model. Tak, smažet, smazat. Tam jde o to, že někdy by mohli připomínkat, že tam není nějaké vybavení na něm, ale bylo to dělané polovku, tak jsou to čtyři osoby. Co na čem? No, půjde, že tam chybí vybavení, krumpáč, sekera a podobně, a státnou prostě na fotkách, které by s tím všechno nebylo. Funguje i palivoměr, funguje tachometr i otáčkoměr. Akorát ta animace by chtěla nějak ještě trošku doladit, no, nějak rozhodit lidi. No, chtělo by to víc animátoru, no. Ano, udělat to. Nedostatek lidí. To zádo normálně vidět, já nevím, kam to chci jezdit. Olíny. Myslíš, že projdeš hýrou? Já jsem tam udělal novou, tady neprojdu určitě, ale jsem na tom zůvodním stáčem vymazal ten rucho a tam udělal jsem normální přítač. A tady nevím, jak projedu. Z toho dvojíčko, to bylo jako pro nám překvapení, to bylo jenom pak nikdy nebyli ani v terénu, tak oni jsme našli fyzicky. A teda už jsou ty zákupy dodělané. Jo, tak se taky já dobře bojovat. Jako nevím, jestli to umístění toho objektu nás docela překvapilo. Tam vlastně ještě podle reálu, ještě tam jsem vzadu, tam je ještě zbytek okopu pro lepší kolome, tak jsme tam umístili tady na mapě. Pravděpodobně tady ten objekt nebyl aktivovaný, ale byl tam jenom polní opravění. Stejně, jako je tady věc. A jestli Petře někde na mapě vůbec byl? Jo. Já když jsem zkoušel útočit, tady jsem byl s tebou přece, ne? Jinak co? No. Tady jsem zkoušel tenkrát útočit, protože přes les jsem to posunul. To je původní pármě dvojice jsem tady byl, dvojice ještě ne. Jinak vlastně, co nám teďka Bohemka, je super, že nám pomohli. Teďka pármě vlastně, když se jde pomalu, tak je animace, že... Animace chůze, pomalý, já to ukážu. Vyhatová hodně BDS. Člověk, když potřebuje. Jo, tak chodí vlastně takhle s rukou dole. Teďka Bohemka přidává nebo upravuje animaci, že budou obě ruce na zbraní, což je super, až to vypadá konečně. Pokud se budeš učit animace, super, rádi tě uvítáme, cokoliv s animace mám. To není rádi. A jaký se bude odehrávat jedna mise z kampaně, pokud se nám podaří ukončit, jestli to... Máš tu zkratku? Jo, já chci do toho, na krompa.
Míše jsem ukazoval, že tam chce jít na pole. A když jsem to ukázal na tom mapě, tak říkal, že nejde. No to ještě na mapě, to je většinou víc pohodě. Vlastně před polí, linie, před kterou se tady odehrál nějaký vstupový boj československých sosáků. Já si to třeba jedu na to, na celnici a ten to utípem. No. Co? No, no, ty brňo. Wow! Jsem tě vyhodil? Čekaj, jak ti dám respawn. Čekaj, jak to? Co to bylo? Proč jsi mě zastřelil? Udýrem. Máš o mě střílet. Tak a máš to. A to se přestaneme střílet, jo? A já ještě dám body oživení. O, dám to kousek tady. Aktivit, hráči nezávislí. Pach, dám tam. Jo, z čistýho lene. Dáme tam německý vozidla, oblice otevření. CO3 respawn, ještě to dojedeme na ten. Nemám ti. Myslím, že se musím nabít. Ne, jsem se vyspával špatně.